Dámy a pánové, už nám nic nebrání, abychom začali naší dnešní panelovou debatu v rámci druhého dne Dnu antikapitalismu 2013. A je mou povinností nejdříve představit všechny tři řečníky. Musím říct, že tento panel má mezinárodní rozměr. Dovolte mi proto, abych jako první nejdříve představil Joe Cardwell ze Socialist Workers Party z Velké Británie. Poté Kostase Todulose z spřízněné organizace Socialistické solidarity v Řecku. Také vítám. A konečně tady máme českého, vám dobře známého účastníka panelové diskuze Honzu Majíčka ze Socialistické solidarity. Nedá mě to a rád bych představil také naše oba dva tlumočníky, protože bude to především na nich, aby tato debata dobře proběhla. V prvé řadě je Antonína Handla. Budete mít čas s ním zatleskat ještě nakonec. A potom také Adama Bartoše, který bude tlumočit naopak z češtiny do angličtiny našim hostům. Úplně v poslední řadě, aby jsme dokončili ten představovací teatr, dovolte, abych představil Lukáše Matošku, čili sám sebe. Budu moderovat tuto debatu. Teď už k věci. Jak jistě víte, tento panel jsme nazvali Sociální hnutí a odbory ve světě. A možná se tedy ptáte, co budeme sledovat tím, když jsme zde pozvali dva zahraniční hosty z Británie a z Řecka a ještě zde máme řečníka tuzemského. Samozřejmě, že nám půjde o jakési srovnání a pokud možno o něco, co si můžeme z těch řeckých příkladů, které vidíte tady za mnou na plátně, anebo i z těch britských příkladů odnést. A jaké zkušenosti můžeme sdílet a podle kterých zásad se můžeme třeba zařídit i v konkrétním dalším organizování demonstrací protivládních či antineoliberálních protestů. Tak jak to srovnání zazní, tak může některých vyvolat asi poněkud ironické protesty, ironické pocity, a to především pokud srovnáme Řecko s Českou republikou, protože zatímco v Řecku proběhlo nespočetně asi 30 generálních stávek jenom za poslední 2 roky, tak v České republice naposledy na velké demonstraci na Václavském náměstí v listopadu Jaroslav Zavadil ujišťoval všechny účastníky demonstrace a bohužel také vládu o tom, že Českomoravská konfederace odborových svazů rozhodně není schopna uspořádat generální stávku a dokonce ani ne stávku sektorovou. Což jsme si všichni v úvozovkách oddychli. Teď nebudu komentovat, jestli je taktické na protivládní demonstraci tvrdit, že vlastně nemáme čím vládu strašit. Pojďme dál. My jsme v lednu v Solidaritě vydali rozhovor s Panosem Garganasem, což je šéfredaktor periodika, které se velmi podobá Solidaritě, jež vychází v Řecku. A já bych rád ocitoval jednu z jeho vět v rámci toho rozhovoru, která si myslím je signifikantní i pro tu naší debatu a chtěl bych tedy tímto citátem naší rozpravu uvést. Panos, když se ohlíží za tím, co se podařilo v Řecku za ty uplynulé 2 roky, říká, že celá vrstva bojových aktivistů z pracovišť se učí znovu sebeorganizaci z dola. Mnoho let vedení odboru říkalo svým členům, co mají dělat, kdy to mají dělat a jak to mají dělat. Dnes je odborová byrokracie v krizi a mnoho pracujících se chápe iniciativy. Organizuje stávky, připravuje shromáždění v podnicích, organizuje stávkové hnutí proti stávkokazům a své kontingenty na demonstracích. To jsou slova Panose Garganase. Myslím si, že to, co zde říká v menší nebo možná dokonce větší míře, bude platit i pro další evropské
i další země, samozřejmě oslabení to bude platit třeba pro ten prostor středoevropský, ale možná se v rámci debaty dozvíme něco jiného, ale zcela určitě to bude platit naposledy pro Turecko. Dovolte mi, abych přešel k první otázce našeho panelu. Ještě jedna technická poznámka. Zatímco ty předchozí debaty měly spíše konferenční podobu, kdy jsme dali prostor na úvodní vstup každému z řečníků, tak teď bychom se pokusili jít proti tomuto pravidlu a naopak klást otázky a rovnou čekat na odpovědi od řečníků a potom samozřejmě dát tentýž prostor pro vás, jakožto pro publikum, protože se domníváme, že debata tohoto typu zasluhuje trochu jiný a sdílenější formát. Uvádím tedy první otázku, která by nám měla pomoci zmapovat se, alespoň částečně, situaci, která je charakteristická pro ty tři zmíněné země. To znamená pro Velkou Británii, Řecko a Českou republiku. A poprosím v tomto pořadí o velmi krátkou charakteristiku nejprve Joe z Velké Británie, aby řekla, jak vidí politickou situaci ve své zemi, třeba i vzhledem právě k odborovému hnutí, o kterém tady bude řeč. At the moment, I think it's important to describe how the crisis and how austerity is hitting Britain at the moment, because we have the development of food banks, for example, in the UK, where there are now hundreds of thousands of families who are dependent upon free food in order to survive. We have attacks on the welfare state that are almost unprecedented, where we see, for example, disabled people being attacked and taken off their benefits, where we now have the bedroom tax, which is if you live in social housing and you have a spare bedroom in your house, you will now be taxed on that spare bedroom. You will lose benefits. And this is making some people be evicted and moving them out of London, for example, and out to other parts of Britain where the rent is lower. And on the National Health Service, we have massive privatisation of the National Health Service. So the attacks are both ideological against the disabled and on the bedroom tax, because this will not make the government a huge amount of money, but they are also economic in terms of the attacks on the National Health Service as well. Do you want to do this? Kdy až stovky tisíc rodin jsou závislé na jídle zdarma. Sledujeme nové daně a omezování sociálního státu a systému welfare, kdy například výrazně klesají dávky a příspěvky handicapovaným a například se zavedla takzvaná bedroom tax, neboli si daň z ložnice, z volné ložnice, kdy pokud bydlíte v sociálním bytě, máte sociální bydlení a přitom v tom bytě máte jednu volnou místnost, kde se dá přespávat, tak přijdete o dávky. To vede i k vystěhovávání lidí právě z těchto dostupnějších způsobů bydlení. Tak vlastně zdravotnictví sílí tlak na privatizaci. Jde tedy o útoky ekonomického i ideologického rázu, protože například to snižování dávek handicapovaným má pramalý dopad, pozitivní dopad na státní rozpočet. Je to spíše zaštiťováno ideologicky. So I think the austerity measures are affecting
different countries at different times at different speeds. And so we have had different phases of struggle against austerity. The first was at the end of 2010, where we saw a huge student movement in the UK that occupied Milbank, the political headquarters of the Conservative Party, against the removal of the education maintenance allowance, an allowance for further education students to allow them to go to college. Because again, this is a student movement, it went up like a rocket and down like a stick, because it's very transitory. They only have a level of political power. Then we had, in the March 2011, 500,000 people on a demonstration called by the TUC, the overarching trade union body, the Trade Union Congress. And after that, in June, we saw 750,000, three quarters of a million workers out on strike, the teachers and the civil servants. And then in November of 2011, we saw 2.5 million people on strike, in the biggest strike in British history. But since then, actually the strikes have gone down. The same thing as you experience in many countries, where the trade union leaders become very frightened and very worried about the struggle getting out of control and actually try and stop the struggle from taking place. And so now, in response to austerity, we see much more the protests on the streets against the bedroom tax, tens of thousands of people in small towns coming out to defend the National Health Service. And in June, we will have a People's Assembly, which is I think will be maybe 3,000 people from the trade unions, the anti-cuts movement, all coming together to try and resist austerity. Takže boji proti tomu austerity, ty úsporná opatření, dopadají na různé země různě podle dané doby. V Británii se odehrávalo několik bojů, zmíníme rozhodně konec roku 2010, kdy působilo studentské hnutí proti zvyšování školného a studenti obsadili vlastně sídlo konzervativní strany, která zasobňuje ten tlak na podobné politiky. Tato aktivita byla výrazná, ale brzy byla potlačena, že studenti sami o sobě nemají tolik politické moci a nepodařilo se tato téma rozšířit. Potom v roce 2011 byl pochod skoro půlmilionový, který organizovala kongres dětských odborů, odborových centrál. Na to navazoval demonstrace ve stejném roce, v polovině roku, kde bylo okolo 750 tisíc účastníků. Byli to především lidé z oblasti vzdělávacího systému. A to vyvrcholilo v listopadu, kdy v ulicích bylo kolem 2,5 milionu lidí, což je nejvíce v lidských dějinách. Nicméně od té doby sledujeme určitý propad, pokles těchto aktivit. Především proto, že vedoucí představitelé největších odborů se tak trochu zalekli té síly, která se do ulic dostala, a rozhodli se tendence utlumovat. Naopak rostou spontánnější a místní protesty právě proti zmiňované situaci ve zdravotnictví a proti té bedroom tax, té daní za prázdnou ložnici nebo prázdný pokoj. Nicméně teď na červenec se chystá velké lidové shromáždění, kdy chceme, aby se sešly právě takovéto různé organizace i s dalšími organizacemi z sociálního hnutí a hledali cestu dál. And so we have some strikes coming from the civil servants. Some of our teachers will be on strike in June. But even in the trade unions where you have left-wing trade union leaders, they are still succumb to the same pressure as the rest of the trade union leadership. So in the National Union of Teachers, where we have a left-wing leadership, the strikes in June will only be in one part of the country, then another part, not a national strike.
So class struggle is picking up again, but not at the national level where we would like it to be. Chystá se několik stávek, bude stávkovat lidé z veřejných služeb, budou stávkovat učitelé. Nicméně ta situace je složitá, protože i v odborech, které vedou, kde jsou těmto aktivitám nakloněni levicově zaměření vedoucí představitelé, tak ti to také musí čelit tlaku od jiných představitelů, kteří jsou mírnější, konzervativnější. Takže například ty stávky učitelů sice budou probíhat, ale nebudou probíhat na národní celostátní úrovni, budou probíhat v jednotlivých místech. Teď bych o stejnou, ale stručnější charakteristiku poprosil Kostase. Připomínám, že Řecku byla věnována dopolední přednáška, takže pro ty z vás, kteří nemohli zhlédnout, tak bude samozřejmě na YouTube kanál TV Solidarita. As the crisis has been unfolding in Greece the last 3-4 years, the level of resistance has, on the big part, been supported and has formed the backbone of it by the working class movement and especially through the organized trade unions. Že v Řecku, v krizových letech Řecka, které především poslední 3-4 roky, ten odpor vlastně podporován hnutím pracujících dělenské třídy a také odbory. The difference is that through the crisis, although the leadership remained the same, usually, in many cases, they are still members of the Social Democrats or along the same moderate lines of actually mediating between the workers and the bosses rather than of radical action. The difference is that through the crisis and through the experiences of the resistance of all these years, it's what was changed was the conscience of the workers from below the trade unions. Že rozdíl je zásadní a jeden, a to v tom, že sice ty představitelé odborů jsou stále velmi podobně zaměření, jako byli, často jsou členy sociální demokracie a hlásí se k umírněným taktikám, ale probíhá změna ve vědomí samotných protestujících. I will just explain you briefly the form of the trade unionism in Greece and how it has been shaped the last years, so you will understand my next answers to the questions as well. So we have the first level, it's like a pyramid. So on the base we have the first level unions, the unions of the workplaces. Of a specific business or an industry, and so on. On the second level, we have we connect of the same economic sector, and they coordinate among that. One for all the teachers, one for all the healthcare workers, one for the doctors, one for the lawyers, for the and so on. And then we have the big trade unions, which cover. There are two of them, which one covers all the private sector workers, the other one all the public sector workers. On the side of those, there exists also the trade union, which was set up by the Communist Party in Greece, something like in 1998, and has still existed. It has many militants inside, but it works totally alone and works no collaboration with the rest of the work of the trade union movement. Takže aby byly pochopitelné i další odpovědi, bych stručně popsal strukturu odborového odboru v Řecku. Jde o jistou pyramidu, kdy máme tři úrovně. Na té nejnižší úrovni se jedná o organizace místní jednotlivých pracovišť.
Na druhé úrovni jde o sektory, kdy jsou organizace pro učitele, lékaře a tak dále. A pak je nejvyšší úroveň, kde jsou dva velké odborové svazy. Jeden zastává soukromé společnosti, soukromé pracoviště a jeden veřejná. Tady vlastně také vedle toho existují odbory zahrožené komunistickou stranou Řecka, ty jsou od roku 1928, jsou poměrně radikální, ale zcela se oddělují od zbytku odborového hnutí a pracují sami. So, to close my answer, the whole of the connection of how the trade unions have taken the lead many times on moving into the struggle and organizing the resistance from the people's part to the austerity measures, and how they achieved this this number of, we have lost count about the strikes, 22 or 30, until you count the public sector strikes who were on their own, and the general strikes. We came to this level because exactly it was the base of these unions that put pressure to the leadership, and they were successful only when the people from below organized it. Takže když se vrátíme k té otázce, jak se podařilo těm odporovým organizacím převzít ten odpor a jak se jim podařilo dostat dovolit tolik lidí a zorganizovat tolik generálních stávek, kterých můžeme počítat mezi 20-30 podle toho, jaké sektory do nich zařadíme, tak především proto, že právě ta první úroveň, ta nejnižší úroveň té pyramidy, čili ty místní malé organizace odporové, tak tlačily dostatečně úspěšně na vedení odporových organizací centrál a kdykoliv k tomuto dojde, tak potom vlastně ty akce mohou být úspěšné. And this is the force that's going to play the determinant role of the victory or the defeat of the working class in Greece. A vlastně tato síla právě, tato moc bude rozhodovat o tom, jestli pozici třída v Řecku bude vítězná nebo naopak. Teď ještě předtím, než dám slovo Janu Majíčkovi, dovolte mi omluvit Ondřeje Lánského, který dnes z českých hostů zde měl s Janem Majíčkem vystupovat společně, ale bohužel se nezúčastní, a to z neodkladných rodinných důvodů. Čili tolik omluva a teď už poprosím o odpověď na stejnou otázku, to znamená, jak vidí situaci u nás Honza Majíček, a ptám se ho na stejnou otázku, i když se týká České republiky, především proto, protože někteří z nás už možná raději zapomněli, jak na to vlastně jsme. Tak, když se díváme na situaci v České republice, tak ta je trošku odlišná od situace v Řecku. A to zejména co se týče bojovnosti a nasazení a intenzity a organizovaných pracujících, zejména teda v odborech, i mimo ně. A si myslím, že za ty 2-3 roky těch protivládních protestů se vlastně podařily, byly takové dva velké zajímavé momenty, pokud si díváme na aktivitu pracujících organizovaných odborech. A tím jedním byl červen 2011 a to byla velká dopravní stávka, která se odehrála v Praze, která byla výjimečná z několika důvodů. Za prvé to byla stávka politická, nebo to stávka ekonomická, to znamená, nešlo o zlepšení pracovních podmínek, navýšení mest a tak dále, ale šlo o protest proti vládním reformám. A za druhé vlastně poprvé od roku 89 se do dopravní stávky v Praze zapojili i řidiči metra, kteří do té doby se stávek neúčastnili, což by tramvajáci nebo autobusáci nebo kombinace těchto dvou, ale nyní vlastně stálo i metro, což teď v souvislosti s povodněmi víte, že je prostě klíčový dopravní prostředek. Když nefunguje metro, tak se vlastně jako Praha dopravně hroutí. A ten druhý velký moment byla samozřejmě demonstrace na Václavském náměstí v dubnu 2012, která byla největším úspěchem celého protestního hnutí proti vládním reformám, protože dokázala přitáhnout do ulic největší množství lidí, kteří se nám kdy do ulic podařilo dostat.
A v pozadí těchto dvou událostí vlastně stojí dlouhodobější snaha a aktivistů pro Altu a ostatních a navázat nějaká spojení právě s organizovanými pracujícími. A což dlouho bylo velmi abstraktní, taky abstraktní pojem. Musíme se bavit s zaměstnancima, musíme je oslovit. Vlastně nikdy nikdo nevěděl, jak přesně to máme udělat. Takže někteří z nás chodili na odborářské demonstrace a snažili se tam rozdávat letáky, někteří z nás psali články a někteří z nás jenom tak seděli a snažili se vymyslet něco nového a moc jim to nešlo. A vlastně protest proti Nečasově vládě a vytvořil společnou přítele, nějakou společnou platformu, na které jsme se mohli setkat s odborářem dohromady. Z té zkušenosti té dvou a půl leté spolupráce vyplývá vlastně jedna věc. Za prvé, myslím, že se nám podařilo díky práci aktivistů pro Altu a dalších předat určitou zkušenost aktivistickou, to znamená práci v ulicích. Některé odborové svazy, zejména školské, udělali dokonce turné po celé České republice s informačními stanama na ulicích, což je praxe, která je pro aktivisty běžná, nicméně pro odbory je naprosto nepředstavitelná. A jsme české odbory prostě mají tu představu, že jsou v těch podnicích, na těch pracovištích a nevycházejí do ulic. A my jsme říkali, že to už moc dneska takhle nefunguje, že je potřeba být v ulicích a bavit se s lidma, protože to zároveň vybudovává určitou důvěru a legitimitu taky těch odborů. A jak u školáků například nebo u zdravotníků si myslím, že se nám podařilo vlastně tu zkušenost, ten postřeh náš aktivistický předat. A samozřejmě ty odbory, a to je druhá zkušenost, která je negativní, jsou veliká struktura a vedení odborů a má neuvěřitelnou moc okamžitě všechno zastavit. Například tím, že se rozhodne, že už nic dělat nebudou. Nebo tím, že se vyděsí z toho, co všechno jsme společně dokázali a bojí se, že by se jim to vypklo z rukou. Tato situace přesně nastala v dubnu 2012 na té 100 000 demonstraci, protože ta příležitost, která ležela takhle před námi, byla tak obrovská. Bylo to něco, co vlastně nikdo nedoufal, když jsme připravovali ty protesty, jsme scházeli, vylepovali jsme plakáty, organizovali jsme. Tak nikdo se vlastně neodvážil moc nazvat říct to číslo těch 100 000 a najednou jsme ho tam měli. A všichni byli nabití energií, ale zároveň část odborové byrokracie byla vyděšená, protože teď už se mohlo stát opravdu cokoliv. A to je přesně situace, ve které se rozhodli zastavit veškerou aktivitu a vlastně tím to hnutí dostalo poměrně zásadní zásah pod ponor a začalo postupně zvednout a oslabovat. Na druhou stranu si myslím, že se nám podařilo navázat, vytvořit síť určitých kontaktů, které můžou být důležité právě pro ty budoucí protesty, neboť vláda sociální demokracie, a jak nás v tom učí ty zahraniční zkušenosti, není příliš důvěryhodným lékem na neduhy, které nás čekají, zvlášť tedy pokud nám nejde jenom o to zachránit to málo, co se dále jít za nějakou širší systémovou změnou. Na těchto základech teda si myslím, že se nám může podařit, pokud budeme dál pokračovat, vybudovat ty kontakty, které vlastně skutečně potřebujeme. A to jsou kontakty na těch jednotlivých pracovištích, které nám hrozně chybí. Jsme v trochu zvláštní pozici, protože jako aktivisté se dovedeme setkat s vrcholovou odborovou byrokracií v České republice, dovedeme s nimi vyjednávat, dokonce nás relativně respektují za naši práci, ale co je problém v tom, že my dokážeme se bavit, protože nemáme kontakty, máme navíc kapacity a nedokážeme se bavit s těmi zaměstnanci, kteří jsou v těch pracovištích a kteří nakonec
budou muset, pokud by došlo k nějakému sociálnímu konfliktu, jít do té stávky nebo sami jedou na ty demonstrace. A to je to, co nám chybí. A to je to, co je podle mě úkol pro nejbližší dobu, snažit se přemýšlet o tom, jak se dostat v kontaktu s těma lidmi, abychom mohli. A to hnutí, jedno sociální hnutí, ale tak odborové hnutí, a ten jejich společný mix posunul na nějakou vyšší kvalitativní úroveň. Čili tolik k přípravám na demonstrace, které budou probíhat za vlády Bohuslava Sobotky. Pokud ovšem volby dopadnou dobře. A teď bych si dovolil otázku, kterou budu směřovat především, anebo zejména, anebo jenom k našim zahraničním účastníkům. A ta zní takto. V české debatě figurovala především média a vláda. Přičemž média i vláda tvrdili, že odbory nemají právo vstupovat na politické pole. Odbory nemají právo žádat konec úsporných opatření. Odbory nemají právo žádat pád vlády. Připomínám, že ta platforma odborů a iniciativ se jmenovala Stop vládě, takže těžko se bylo možné tvářit, že si pád vlády vlastně nepřejeme. Čili otázka, kterou směřuji k našim zahraničním hostům, zní, jakým způsobem se odbory, pokud vůbec musí, ve Velké Británii a v Řecku vyrovnávají s podobnými námitkami tohoto typu. A jak vlastně zvládají tento typ politizace? Fungují odbory daleko spíše jako nějaká, řekněme, servisní organizace informační pro pracující? A nebo skutečně i třeba díky probíhající ekonomické krizi se odbory radikalizovali v tom slova smyslu, že více a více předáků mluví o třídním boji, jak to tady zmínila Jo. A jako prvního bych poprosil o odpověď Kostase. Back in 2010-2011, it definitely put the trade unions on the spotlight and put their leaders, especially, in front of their own responsibilities of leading and expressing the anger towards the cuts, towards the privatizations, and towards the attack on democratic rights in society. Ano, ten začátek krize a rozvoj krize a první vlastně demonstrace a především pak to hnutí, to obsazování náměstí, tak tyto věci, které se děly v roce 2010-2011, tak jistě působily na odborové organizace, zejména na jejich vedení, kdy vlastně odbory vynesly na světlo a ty vedoucí představitelé odborů postavili před jejich odpovědnost k zaměstnancům a jejich zájmům. On many occasions there was some kind of at best irregular relationship between the movements in the street and the student movements with the trade unions, but there was constant effort and especially from the left to the radical left in order how to connect and call trade unionists, and especially the militant trade unionists, in order to take positions and support social movements which were not directly related with the trade unions themselves, with the sector that they were working, but nonetheless there were issues
for the whole of the society. Ten vztah byl přesto nepravidelný a ne vždy skvělý, tedy ten vztah právě mezi tou, řekněme, ulicí a studentskými dalšími hnutími a právě odbory. Tam to rozdělení jistě panovalo, ale občas se dařilo překračovat, snažili se o to jak samotná hnutí a levicové organizace se snažili podporovat právě i ty odbory a jejich požadavky a rušit tu distinkci. Zároveň radikálnější, militantnější části těch odborů se také snažili překračovat tu hranici a podporovat požadavky dění hnutí a studentů a podobně, že rozpoznávali v jejich tématech témata, která jsou vlastní celé společnosti. So I will give you some examples of when there was these crucial points during the movements, that the barrier between the economic struggles that the unions are should supposed to stick to and the political demands actually came together. The first example was during the very big demonstrations happening in the center of Athens and all around Greece during general strikes. Then the police was attacking the hundreds of thousands of people who were demonstrating with using tremendous amount of violence and chemicals and arrests and so on. And that was the first time that the Metro Workers Union took the decision, especially because they had a number of militant people within them and their union leader was in the radical left. They took the decision to open the doors of the closed stations in the Syntagma Square in the center of Athens to protect the demonstrators from the violence of the police. And this is something that it saved people's lives that day, and it signaled that there is a part of the trade unionist movement which is ready to take up a political issue. My máme příklady, kdy ta právě rozdělení těch politických bojů a požadavků a ekonomických, kdy se podařilo to překonat a ty požadavky se sešly. Jeden příklad se nastal v Athénách během velkých demonstrací a stávek, kdy generální stávek, kdy policie velmi brutálně zasahovala proti demonstrantům a stávkujícím a používala chemické látky, mlátila je, zacukala na sebe a tak dále. A vlastně pracovníci metra, jejichž odbory tady vede radikálně levicově zaměřený představitel, tak se rozhodl otevřít vlastně to uzavřené metro a vyloženě poskytnout schovat vlastně, ukrýt tedy ty prchající demonstranty před policií a pravděpodobně zachránili i některé jejich životy. Tam se ukazuje, že právě část těch odborů a některé ty odbory jsou vlastně, jsou si vědomi toho propojení zcela přirozeně. The second example I would choose from the many that exist is that there was a day that there was a general strike and that coincided with the day that the members of the Troika, of the IMF, the European Union and the European Central Bank were visiting Athens in order to see how the austerity measures were going. On that day, the union of the workers in the ministries decided to occupy the ministries and all the other buildings that there were potential, they had holes where they could meet with the officials of the government, practically enforcing the will of the people that Troika is undesirable, is not welcome here anymore. Další příklad byl vlastně, kdy probíhala jedna z generálních stávek a ve stejný den přijeli představitelé Trojky, čili Generálního nového fondu, Světové banky a Evropské centrální banky, se chtěli podívat do Athen, chtěli se podívat na to, jak fungují ty jimi doporučované a propračované úsporné politiky. A vlastně na stejný den se tedy odborové organizace rozhodly okupovat, zabrat ministerstev a jiných budov, kde by se potenciálně mohli scházet představitelé vlády právě s představiteli Trojky. A vyšla z toho dostal jasný signál, jasná zpráva, že Trojku tady už nechceme, už tady není vítáno. And the third and final example for now, I will keep some more for later, is when the workers in the electricity company
when the government decided to have a massive campaign and put an extra tax that was going to be paid through the electricity bill by everyday people. It was a property tax that's going to be paid through the electricity bill. And some people, because of that, they could not pay, they did not have the money to pay the electricity bill and the tax that was together with it. And so they were given orders to go and cut off the electricity to these households. Then the union of the electricity workers stepped in and said, we will not follow this order. It was actually an act of political inobedience that was led by a trade union in solidarity with the people who suffered because of the taxes and because of the hike in the electricity prices. A třetí dobrý příklad se týká elektřiny a společnosti, která distribuuje elektrickou energii, tak tam taky došlo k tomu, že vláda si vymyslela zvláštní druh majetkové daně, kdy vlastně vybírala daň skrze účty za elektřinu, čímž samozřejmě výrazně zvýšila účty za elektřinu, které dotýkalo se to každého. A řada lidí neměla potom na zaplacení těch účtů. Takže vlastně zaměstnanci té distribuční společnosti měli za úkol vlastně odpojovat domácnosti od proudu a tam ale právě do toho vstoupili odborově organizovaní pracovníci této společnosti a odmítli poslechnout tohoto příkazu a neodpojovat tedy domácnosti, čímž vlastně projevili občanskou politickou neposlušnost a prokázali tedy jistou solidaritu s těmi lidmi, kteří se citají v nouzi. So these are small examples or big examples that how political initiatives can be taken within a union, can be brought forward by a part of the trade unions which are more radical, and with pressure they can be voted on and actually help the political movements in the streets with the support of the trade unions. To byly vlastně právě příklady toho, kdy může vzniknout uvnitř odborové organizace, odborových hnutí, může vzniknout iniciativa, tu se podaří protlačit a aby prošla i volbami, vnitřními hlasováními, tedy, tak si můžou velmi reálně pomoci tomu protestnímu hnutí. Tak, máme nějakou veselost a o odpověď na stejnou otázku poprosím také John, čili jak to je s tou odborovou politizací ve Velké Británii. Okay, yeah. I mean, in terms of entering into the sort of area of politics and in terms of entering into the area of politics and social movements, I mean, the trade unions in Britain were central, for example, to being involved in our anti-war movement throughout, you know, the last decade. And they are very involved in our anti-fascist work, for example. And again, this has come in many ways through rank and file activists from below, putting pressure on them to be a part of that, but also that they have found themselves politically, because of what the Labour Party has done, found themselves in alliance with people to the left of themselves in those social movements. What they haven't delivered is strike action over political issues. So it's very normal for our trade union leaders to talk about political issues, to speak to the left, but then to deliver no action on the ground. I mean, one place where I suppose this has been different, and one example, again, is around anti-fascism work, where when the fascist English Defence League wanted to come to Tower Hamlets in East London, it's a very big Asian area in East London, Bangladeshi area, the police were trying to find many places for the fascists to congregate. And one of the places they were going to bring them was into a large railway station in East London. But the trade union members said, we will go out on strike and we will shut the station down through strike action if you bring fascists to our station. It stopped them.
So this was fantastic. But again, you know, this was from below that this pressure came. But we do have involved in Unite Against Fascism. Many of a lot of the different trade unions are a part of that organisation. And now we have the People's Assembly coming up. Many of the trade unions will be at the People's Assembly as well as a wider struggle around austerity. Takže v Británii je vlastně tyto politická témata se objevují. Odbory jsou aktivní v některých tématech byly a některých hnutí byly například účastny v protiválečném hnutí posledních 10 let a pravidelně se účastní antifašistických akcí. Nicméně to je zase spíše tedy ze strany těch řadových pracujících a menších organizací, je to zase ten, spíše ten tlak zdola. Další důvod, proč tedy ta politizace je o něco snazší, tak je, že politika vlastně liberalistické strany vlastně vytváří určité napětí mezi právě těmi pracujícími nižších úrovních organizací. V této oblasti jakoby k tomu docházelo, dokonce odboroví předáci Británii mluví o politice, ale spíše tam je problém, že málo kdy jsou ochotní mluvit o stávce, případně nějakou zorganizovat. Slovníky, například výjimka byla nedávno, když Defence League, nacionalistická organizace, se svolala pochod do čtvrti Tower Hamlets, která je mnoho přistěhovalců, a policie hledala místa v té čtvrti, kde by mohla shromáždit ten nějaký případný dav. A jedno z míst, které vybrali, bylo myslím, nádraží, toho si ale všimli právě zaměstnanci nádraží a vůbec tedy odbory jako železničářské. A tam se na tom místě rozhodli, že pokud by policie tam ty fašisty vedla, tak oni budou stávkovat a mělo to zásadní vliv. Takže někdy se to takto objevují, někdy se tyto aktivity objevují. Uvidíme v budoucnu, teďka právě se chystá v příštích měsících velké People's Assembly, velké lidové shromáždění různých organizací sociálních hnutí a tam budou odbory zastoupeny, budou tam aktivní. Nedá mi to, abych nepřipomněl, že Joe poznala zblízka dvě největší odborové konfederace ve Velké Británii, znamená jak Unite, tak Unison. A je docela zajímavé, že vedla svého času stávku ještě jako zaměstnankyně Amnesty International, což mi přišlo docela pikantní, takže chtěl jsem to na tomto místě připomenout. Dostáváme se k další otázce, která by se měla týkat vlastně vztahů odborů, odborového hnutí, odborářů k dalším částem veřejnosti. Čili jinými slovy, měli bychom se dostat k otázce, jak vlastně odboráři jsou schopni kooperovat s mladšími sociálními hnutími, nejen těmi odborovými, a naopak, jak se sociálním hnutím, a tady možná budeme moci mluvit i ze strany tedy vaší, daří s odboráři navazovat kontakty a kde vidí případně ty největší bariéry té spolupráce. Trochu už jsme tady kolem toho kroužili a dotkli jsme se toho. V té souvislosti bych chtěl vypíchnout dvě podotázky. Ta první z ní, a oni spolu souvisejí, jak se odbory jsou schopny stavit k těm otázkám, o nich se říká, že jsou ty dvě levicové. Teď samozřejmě můžeme polemizovat o tom, zda jsou nějaké nové a staré levicové otázky. A mám tedy především na mysli, jaký je často postoj odborů právě k rasismu a jakým způsobem odbory fungují, co se týče třeba kvót, co se týče nastavení rovného zastoupení předáků a předaček, kde tedy vidí v těchto dvou oblastech nějaké mezery. A jako první věc prosím Jana Malíčka. Děkuji za slovo. Tak
Co se týče té spolupráce, tak já už jsem to trošku naznačil předtím v tom svém prvním vstupu, a to je samozřejmě čelí několika problémů. Prvně ten, který vychází z různé organizace, z různé typu, formy organizace, těch dvou okruhů, řekněme, to znamená odboru a různých sociálních hnutí, a klasicky je to věc, která vychází z toho, co třeba hezky popsal Donald Wolfstein v nedávném článku, kdy odbory můžeme chápat jako takovou klasickou silnou instituci, která nabízí stabilitu a schopnost masivní mobilizace a prostředky. Na tom stranu sociálním můžeme vidět jako kreativní a dynamickou složku, která přináší nové postupy a sociální imaginaci. To znamená, není svázaná tolik s tím, že je institucí, že je nějak zakořeněná, postavená v tom systému, ale že sociální lidi naopak snaží se na ty věci dívat nově a přinášet tedy nové impulzy. No ale to samozřejmě vede k praktickým problémům, protože zatímco sociální lidi jsou dynamická, často horizontální a velmi nonkonformní, co se týče organizačních postupů, tak odbory naopak mají jako jasně danou strukturu, postupy a organizace. Takže tady je to praktický věc, například můžeme narážet. Co se týče mojí osobní zkušenosti a s těmi takzvaně novými levicovými tématy, nebo tématy, která nejsou zakořeněná v té ekonomické bázi, to tam na to ty postavení zaměstnanců a tak, tak musím říct, že to samozřejmě hodně záleží. Jsou členové odborů, o kterých vlastně najdete 100% shodu a dohodu na tom, na všech těch tématech, které nás zajímají, jako boj proti rasismu a nebo genderová rovnost, ale pak jsou samozřejmě odboráři, kterých jako vlastně obrovské množství rasistických předsudků a sexismu. A přitom to můžou být jako výborní bojovníci jako za právo zaměstnanců zároveň. Takže tady vlastně čelíme něčemu, co se v marxistické teorii nazývá protichůdné třídní vědomí. Prostě najednou jako v jedné osobě se kombinují věci, které jsou jako super pozitivní a zároveň strašlivě negativní. A příklad jeden byl, když jsme se při jednom vyjednávání dotkli taky otázky genderu, tak jeden nejmenovaný předák odboru říkal, jo, to tady má, to má jedna naše kolegyně, to jsou ty jejich ženský. No, prostě, jo, to je taková tam nějaký jako kluk jako zvláštní, ale my bychom jim to takové jako dali, prostě, když to chtěli. Jo, samozřejmě naprosto bez pochopení toho, proč je otázka genderu taky důležitá. A jak už jsem říkal, já si myslím, že do budoucna naší velkou naději nebo naši velkou snahu by mělo být snažit se navázat ty kontakty nejenom teda s tou nejvyšší odborovou byrokracií, ale zároveň s těmi řadovými členy. To znamená, to je to, co jsme se vždycky snažili dělat, když byly ty společné akce, a mít ty stánky, bavit se s těma lidma, dávat ty materiály, oslovovat je, vysvětlovat jim, že tohle je společná akce. Vlastně často jsme čelili tomu, že řadoví odboráři ani nevěděli úplně přesně, že jsou na společné akci odboru a třeba občanských iniciativ nebo sociální hnutí. To znamená, je tam velká osvětová práce například, třeba taky. A která si podle mě pomyslou důležitě vyžádá jako řadu let. A samozřejmě podpora ze strany vedení, to, že se nám představitelé odboru podepíšou pod petici nebo se stanou významnýma členama třeba iniciativ proti rasismu, je určitě výborná věc, protože to samozřejmě pomáhá a dává nám to určitou legitimitu potom vstupovat i do odborových organizací anebo být v těch pracovištích, zaštitovat se touhletou legitimitou a oslovovat ty řadový zaměstnance v tom. Takže si myslím, že bychom to měli využívat, ty kontakty na vedení odboru. Na druhou stranu samozřejmě
a si být vědomí těch limitů a vždycky se snažit o to bavit se s obyčejnými lidmi na ulicích, kteří konec konců jsou ti, o který jde, protože jejich aktivita je to zásadní, co my potřebujeme. Člověk se někdy ptá, jak už má českému odboráři vysvětlit, co to je genderová rovnost a že to má význam. Jestli teda bychom měli říkat, je to shodou okolností polovina populace, o které tady řeč, těžko říct. Čímž tedy se dostávám k tomu, co je na té otázce tak nového. Poprosil bych o stejné odpovědi naše zahraniční hosty a tentokrát začněme s Joe. U čeho speciálně bych se chtěl pozastavit právě u té otázky genderového zastoupení ve vedení odboru, protože jak je mi známo, jak Joe sama předesílala, tak je ve Velké Británii poměrně dost odborových předaček. The number of women in trade unions in Britain, I think it's almost 50-50 of women to men inside the trade unions. And the truth is that is because women are 50-50 part of the workforce. And therefore they are not some separate group of workers that are not unionised. They are unionised. And the head of the TUC in Britain is a woman. There are actually a number of women trade union leaders inside of Britain. The strike on the November the 30th in 2011 was the majority women who went out on strike. And so, you know, I think as well we have to remember the history of the trade union movement and fighting for women's rights. Because in the UK, if women had not fought inside the trade unions for defending, for example, a woman's right to choose, defending her right to an abortion, it was the trade union movement that fought and defended those gains that women had made. So I don't think it's true to say that the trade unions are sexist in that way, because where women have entered into the workforce, they have fought for their places inside trade unions, and they are a significant and real and substantial part of that and a part of the leadership. V Británii je žen v odborech zastoupeno velmi mnoho, je to vlastně skoro 50-50, což je způsobeno tím faktem, že vlastně ta skladba vlastně pracujících je také 50-50. Odborové centrálu je žena, během stávky na listopadu 2011 tam vlastně se účastnilo více žen než mužů. Ale tak je to výsledek určitého historického vývoje. Vlastně, a ten historický vývoj si můžeme připomenout. Vlastně v Británii ten vztah fungoval, ženy, když bojovaly za právo na potrat, tak se zapojovaly i právě odbory a hájily vlastně toto jejich právo. Obecně by se dalo asi těžko říct, že britské odbory jsou sexistické, ženy vlastně se tím, jak se postupně prosazovali na pracovištích, tak se dlouho vždycky potom prosazovali i v těch odborových strukturách. Čili po skončení této debaty budeme losovat a ten, na koho padne los, půjde za Jaroslavem Zavadilem a řekne Jarouši, ve Velké Británii je to 50-50. Tady 30 ku 1. Já bych ještě se pozastavil u Joe, protože ta moje druhá podotázka zněla, jakým způsobem se odbory staví k rasismu. A tady mi to nedá, abych nevzpomněl chování předsedy Labour Party, tedy britské sociální demokracie, kdy on vyrazil do těch nadcházejících generálních voleb s heslem, že se omlouvá za to, jak otevřená imigrační politika panovala za předchozích dvou sociálně demokratických vlád, čili nevím, jestli by se to dalo interpretovat jako nějaké hnědnutí sociální demokracie ve Velké Británii, ale v souvislosti s odbory bych se chtěl zeptat, jakým způsobem se staví oni třeba právě k imigrantům, k otázce imigrantství ve Velké Británii a jsou třeba schopné mobilizovat se právě v zájmu a na obranu imigrantů nebo etnických menšin. Sorry.
Labour Party is actually apologised for the Labour Party having been turned to open to all immigrants. Yes. What we have to do is to protect the immigrants. All right, cool. There's two different issues here, because on the one hand we have an incredible tradition inside the trade union movement in Britain in opposing fascism. It's something that we fought to have. In 1968, there was a famous speech made by a politician called Enoch Powell about the rivers of blood. And this was about the immigration issue inside of Britain. And at the time, the Dockers marched in support of this politician. By 1977, we had fought and beaten the National Front, who was a Nazi and fascist organisation. And we fought inside the trade union movement for the issue of racism and fascism to be an issue for the working class, not an issue of just morality, and that we are just nice to immigrants, but that we don't allow the working class to be divided on the grounds of race or on the grounds of immigration. And this still stands today. In the fight against the English Defence League, against the British National Party, the trade unions have been absolutely central to this. But there are variations within it. So there are also some trade union leaders who say, maybe we should have immigrants having work visas. They are starting to open the door to the idea of accepting immigration controls as a part of a common sense thing for British workers, for British jobs. So this is a constantly moving situation in which socialists have to take up different arguments at different times on different bases. But very recently, we stopped the English Defence League in Walthamstow, where I live, with 4,000 people, and the trade unions and the labour movement were a central part of stopping those fascists. Following on from that, we built festivals to celebrate multiculturalism. So all the time, we have to take into the unions and fight for the traditions of being against racism and against division of the working class. And it's the same on the previous issue around gender. It's not that we should just be nice to women workers. It's that an injury to a woman worker and the division between men and male and female workers is an injury for the whole of the working class. And therefore it is a class and oppression married together that we have to argue for, not just morality around one issue or the other. Takže v této otázce je to složitější. Obecně se dá říci, že vlastně ta tradice si boje proti nějakým neonacistickým a rasistickým tendencím, tak je poměrně silná od 60. let. Vlastně to už je za 8, kdy byly velice drsné projevy směřované k migraci a část odborů je podporovala tehdy, tak vlastně potom během let, až do pak kolem roku 77 a později, se toto podařilo zvrátit. Tam vlastně se nám podařilo v rámci odborů vymítit vliv Národní fronty a nějaké sympatie k ní. A naopak od té doby vlastně ten boj je společný. I teď to probíhá vlastně společně ten boj, zejména proti zmiňované English Defence League, ale samozřejmě je to také různé. Není to zcela jednoduché téma, protože stále se objevují tendence a třeba právě předáci představitelé odboru, kteří se vrací k myšlenkám omezování imigrace, nějakých přísnějších pravidel, zavádění pracovních víz a podobně. A argumentují vlastně tím, že takto se pomůže britským pracujícím, pomůže se zachovat jejich pozice. Takže jako socialisté to chtějí mít vliv vlastně a bránit těmto tendencím, tak musí být připraveni užívat různé argumenty podle dané situace. Není to jednoduchá
jednoduchá otázka. Zejména tedy se je třeba se nezůstávat u nějaké morálky, osobní morálky, nebo takhle nerámovat to, ten problém jako morální, protože vlastně ta, to zásadní je právě, že zase se jedná o rozdělení, zase se jedná o vlastně oddělování jednotlivých pracujících podle příslušnosti a jde o to, aby lidé v odborech chápali, že pokud se jednomu pracovníkovi nebo pracující se děje příkoří, nějaká nespravedlnost, tak se děje jim všem. V tuto chvíli to spíš je pozitivní ten výhled. Nedávno například se podařilo zastavit další velkou demonstraci, velký pochod těch neofašistů nebo nacionalistů, ale je to samozřejmě práce, která pokračuje. And people may have seen recently the murder of the soldier in London, and the English Defence League have tried to hold protests over the murder of this of the soldier. Because of the work that we have done inside the trade unions around this, on the protests against the English Defence League, we have had many trade union banners at the front of the protests. When the Islamic Centre was burnt down in North London only two or three days ago, again we called a big protest and the local trade unions were all a part of defending the Islamic Centre against the English Defence League. But we have a different situation with UKIP and Nigel Farage, where now the arguments around racism will be a lot different than just from the English Defence League. And I think in this situation, it's very important to understand that the economic crisis creates the conditions under which racism can grow, and therefore it's important for us to point the finger at the real enemy, at the bankers and the bosses, and not allow the finger to be pointed at the immigrants. Jste si jste všimli tedy vraždy vojáka v Londýně, které došlo reakcí na ní, vlastně, když Defence League opět chtěla podat protesty a vlastně důsledek té naší dlouhodobé práce v odborech byl, že mnoho vlastně na protiakci, snad se právě jakoby rozbít tuto akci, bylo vidět mnoho transparentů odborů právěckých. Naopak zase, když bylo také nedávno i v této reakci právě vypáleno Islamské centrum v Londýně, tak se nám podařilo i právě díky podpoře odborů zprávě protest. Nicméně to téma nebude jednoduché, zejména teď vidíme sílící vliv některých politiků, například Nigela Farage, který používá zase trochu jinou argumentaci, není to ten tradiční rasismus, dejme tomu, a jsou to argumenty, které se velice dobře dají vlastně napojit na současnou krizi. A ta krize samozřejmě vždycky pomáhá nárůst extrémním a zejména nacionalistickým a podobným tendencím. Já bych nyní Kudeš otázku upravil pro Kostase a upravil zcela logicky, protože i do zahraničního tisku, i do tuzemského tisku, a to už je co říct, se dostalo mnoho zpráv o takzvaném Zlatém úsvitu, otevřeně neonacistickému hnutí a otevřeně neonacistické straně. Otázka je tedy potom jasná, jakým způsobem na tohle řecké odpory reagují a zahrnují třeba v těch protestech a stávkách i nějaké body proti Zlatému úsvitu a proti rasismu? On how the left, and particularly how the trade unions can react to this, and how they will protect the democratic rights and protect their own workers from the division.
divisions of race or religion. I have several examples of how there have been initiatives, especially to defend immigrants, and especially the ones that haven't got the chance to get papers yet, to get legitimacy from the Greek state. For example, a couple of years ago, there was a special order given by the Greek state to force hospitals, and especially doctors or nurses or the administration staff, to report any undocumented immigrants seeking help or seeking medications. The unions came out and said that there is no chance that we will ever do that. We will never actually give to the authorities for deportation to any person who comes for help, no matter what their legal status, no matter what their color or race or ethnicity or religion. Takže ty pochody a vůbec aktivity Zlatého úsvitu představují samozřejmě velkou výzvu pro řecké odbory. Vlastně je to otázka, jestli se podaří společně hájit demokratické svobody a bránit novým rozdělením a útokům na imigranty, ale i další. Jsou příklady toho, kdy vlastně ty odbory zafungovaly velmi dobře, například v zájmu tedy žadatelů o pobyt, nebo respektive přistěhovalců, kteří nemají veškerou potřebnou dokumentaci, nebo jsou v nějakém procesu, tak například před lety vláda vydala zvláštní příkaz, aby nemocniční personál, nevím, jestli lékaři by hlásili, pokaždé, když se tím dostane nějaký přistěhovalec právě bez veškerých dokumentů a potřebuje péči, tak aby okamžitě hlásili. Oni odmítli toto věc dělat, že to nepatří vůbec, slučuje s jejich úlohou. So the second example is how the trade unions who don't only defend in practice things that our society has won over the years, but they're now again at stake by both by the policies of the government and the appearance of the fascist, is the campaign to give a nationality, to give the right to have a nationality to all the children who are being born in Greece. Something such as self-evident, that children that are born in a country would bear from the first day of their life a certificate proving at least that they have a nationality and they can carry out everything legal in this country, has been stripped away for many thousands of children, and there are even horrible locations where they have been called when they are 18 years old to be deported back to a country where they have never even been. Only their parents have the parents' place of origin. So there were, especially the unions of teachers, I will repeat them again in my next example as well, they have taken a big campaign together with our anti-racist and anti-fascist front in order to defend the right for all children to have a nationality. Další situace nastávají, kdy jsou ohroženy svobody, které byly vlastně vydobyty. Například teď probíhá kampaň za to, aby děti zrozené na řeckém území měly řecké občanství. Dává to smysl v momentě, kdy se naší země narodí, tak aby byly považováni za členy této společnosti. Tato právě naopak byla právě odebráno před časem, takže naopak se docházelo k deportacím, a to jak dětí, tak vlastně právě s vstupem do dospělosti, třeba jsou deportováni lidé v 18 letech do zemí, kde životě nebyli, jenom protože z nich původně přišli jejich rodiče. V tomto boji například jsou zase aktivní zejména učitelské odbory. Of course, the trade unions in Greece have had a gap in how much do they cover this part of the working class, who are the immigrants, and especially the ones who work in
in the Sandu sector, which may not have, they are considered illegal, and I would call upon the case of the strawberry fields of the agricultural workers in the south of Greece, where they work on picking strawberries in a place called Manolada. In this place, landowners have been using workers, paying them next to nothing in order to pick the strawberries every spring. When it was an incident only a month ago or a bit more, where when the 200 immigrants went and demanded the rightful pay from the landowners and their lackeys and their guards and so on, they took out the landowners took out shotguns and started shooting at the crowd of those 200 immigrants, injuring more than 30 or 40 of them. The response was had to be immediate, and after the outrage against the totally racist approach by the bosses and the inhumanity of the incident, and our anti-racist and an anti-fascist front participated together with communities, the Pakistani and the Bangladeshi community representatives, and went there on the spot, demonstrated on the city, and organized the building of a trade union of all these agricultural workers who were living there in order to defend their rights. They managed to organize over 1,000 of people in this new trade union, led and run by them, showing in practice that the trade union movement should show support and try to include workers no matter where they come from, no matter what their legal status is, and they can play a new role in the struggles of the working class in the next years. Další vlastně příklad je, co se dělalo nedávno, jde o jejich země, kde se sbírají vlastně sezóně, sbírají jahody a vlastníci půdy tady často využívají práce přistěhovalců, kterým platí naprosto směšné mzdy. Před přibližně měsícem došlo k tomu, že asi 200 těchto pracovníků se zbouřilo a žádalo spravedlivou mzdu za svou práci. Vlastníci do nich stříleli a bylo tam ke 40 zraněným. Akce vlastně tato věc provokovala nebo vzbudila k aktivitě naši antifašistickou frontu a ta se začala spolupracovat s místními komunitami přistěhovalců a s těmito pracovníky a vlastně bylo možné použít budovu místní odborové organizace a vlastně vytvořit novou organizaci, kde tyto pracovníci byly zastoupeni. Takže to je jistý příklad toho, jak by měly odborové struktury fungovat nyní v současných podmínkách a v reakci na tyto problémy. Zdá se na výsost jasné, že abychom mohli účinně čelit převládajícím neoliberálním politikám, potřebujeme více nebo méně koordinaci kroků organizovaných pracujících na nadnárodní úrovni. Ta následující otázka je proto napílený. Jestliže jsme za poslední dobu viděli všeho všude jenom akci v listopadu, která měla příslušnost 14N a týkala se především evropských států, které se zapojily do nějaké koordinované stávkové akce a vedle toho jediné, co na nadnárodní úrovni probíhá, jsou často jenom demonstrace, na kterých se sejdou s vlaječkami a trumpetami odborový předáci v Bruselu. Jak vnímáte vy konkrétně ve vašich zemích povědomí pracujících, povědomí odborářů o nutnosti nějakého nadnárodního přesahu? Jinými slovy prostě o tom, že jejich boj má nějaké mezinárodní konsekvence a bylo by dobré artikulovat požadavky nějaké mezinárodní součinnosti. Otázka je to nejednoduchá a přesto v zájmu zachování maximálního prostoru pro další
otázky z publika bych poprosil o maximální stručnost. A jako první poprosím Joe. I think there's a problem in that austerity is hitting different countries at different speeds. And so the one thing I would say is I would never say to Greece and Spain and Portugal, wait for Britain, because you'll probably be waiting a little while. And actually, it's really important that these general strikes keep on taking place because it is the best example for us of how to fight back. But don't wait for people to join you. You should take the lead, and actually then it's when those workers take the lead in places like Greece and Portugal and Italy, in Britain, it gives us the chance to actually argue that we need to do the same thing. To tady je problém, že ty spolné politiky dopadají na různé státy v různé době. Takže samozřejmě takto, ale zatím to se nejde řídit. My můžeme nyní říkat, že Řekům, Španělům, Portugalcům a tak dále, počkejte na to, na Británii, počkejte, jak se to bude dít, taky tam dostatečně silně, aby jsme se přidali. Ty generální stávky jsou naopak, berme jako příklad, naopak třeba pro Británii. Nedá se čekat, až ty dopady budou všude stejné a všichni ti pádem budou dělat to též, ale například v té Británii můžeme ukazovat, že je tady nějaký vývoj a je tady i příklad, jak se s ním vypořádat. Čili stejnou odpověď poprosím. I think the European Action Day, where strikes have been coinciding or coordinated to happen in many countries afflicted by austerity. And it opened up the imagination and inspired many people to participate on the 14th of November last year, where in over five or six countries people took to the streets and joined the general strikes in their countries. This really showed how far we can go if we keep in our mind and if we in our political speech the necessity of understanding that our struggles are international. That what we are living in our countries, no matter what, as Joe said, what's the conditions at the moment in our countries and how hard the austerity has struck. We have to keep in mind that in neighboring countries and all around Europe, there are people like us, workers like us, fighting for more or less the same struggles. And this is one of the strengths that will allow us to take the best examples, to get inspiration, and spread. The newly found radicalism in order to actually move not only wider in terms of how many countries will participate in this kind of actions, but also much deeper, taking the hint that we don't want longer anymore symbolic struggles, we don't want symbolic strikes, but we need to get much deeper into actually challenging the austerities when they are actually taking place. In our workplaces, in our ministries, in our governments, in our local governments, and I think that's the next step that's the next step on how we can go there and challenge. It doesn't have to be international days in every strike. This is very important to show that. That we are there, we have brothers and sisters all around Europe fighting the same struggles and defending the same rights. But as we used to say in the previous anti-capitalist movement, think international and act local. Byl vlastně příklad nedávno, kdy probíhal European Action Day, nebo Evropský den tady
akcí. To byla vlastně série akcí proti těm dopadům politiky, austerity a úsporných opatření. Byl to 14. listopad loňského roku, kdy v asi 5 nebo 6 státech se konaly opravdu velké akce a generální stávky. Tam jsme například viděli, že kam až lze dojít, když se držíme toho národního přístupu, když si uvědomujeme, že ty lidé v sousedních státech, ty pracující v sousedních státech jsou na to stejně, nebo jsou v podstatě stejně jako my, no, a řeší podobná témata. Řeší a případně budou řešit. Ty boje jsou opravdu velmi podobné, takže z tohoto je třeba se inspirovat a to šířit a prohlubovat. Je třeba se zbavit, nebo už se nespokojit se symbolickými boji, symbolickými stávkami, ale reálně bojovat proti reálným dopadům těch úsporných opatření a dalších politik tam, kde se nacházejí. Ale samozřejmě nejen to, co se týká konkrétně nás. Ten další krok právě musí být co nejsilnější internacionalizace těchto bojů, mezinárodní solidarita a vlastně kombinovat tyto přístupy, protože se vlastně k tomu heslu myslet globálně, jednat lokálně. Položím poslední otázku, respektive posledních několik otázek, ale v jednou celku. A to proto, abychom se hned na to dostali k otázkám vašim, to znamená k otázkám z publika. Chtěl bych se zeptat, v posledních letech se v souvislosti s odbory velmi často mluví o krizi, organizace pracujících o krizi odborů, a vysvětluje se to nejrůznějšími způsoby. Jedním z nich je nepochybně globalizace, čili určitá proměna také na trhu práce. Ty méně inteligentnější způsoby poukazují na nejrůznější teorie postindustrialismu, ale to tady můžeme asi nechat stranou. Mě zajímá, jak se na budoucnost odborového hnutí, pokud vůbec, díváte vy a jaké odbory podle vašeho názoru vlastně potřebujeme pro 21. století. Jaká organizace pracujících nám v současnosti chybí? A jako prvního poprosím Jana Majíčka, protože ten teď delší dobu neodpovídal. Děkuji za slovo. A myslím, že české odbory trpí vlastně tím, čím trpí jako ostatní odbory, a to zejména tím, že odbory nejsou schopni zachytit tu část zaměstnanců, kteří nejsou tradičními zaměstnanci, nebo jsou to zaměstnanci v oborech, které jsou, řekněme, nově vzniklé. Jsou to zaměstnanci, kteří mají velmi jakoby problematickou formu zaměstnávání, nějakou prekární formu zaměstnávání. Například ve Spojených státech velmi dlouho se nedařilo odborově organizovat ty zaměstnance, kteří jsou v obchodech, kteří prodávají třeba trička, nebo prodávají něco jiného, prostě maloobchodní zaměstnance. A bylo odvětví, které i například jako co se týče českých odborářů je považováno za neodborové, které se nedá odborově organizovat. To znamená, a já si myslím, že tady, a i těch odvětví bychom našli celou řadu, určitě. Já si myslím, že tady chybí určitá odvaha a jakoby cílevědomá práce na tom zachytit právě ty zaměstnance, ty pracující, kteří nejsou odborově organizovaní, nejsou těma tradičníma odborovými členama. To znamená, samozřejmě máme škodovku, máme lékaře, máme učitele, máme tradiční odvětví, která jsou odborově organizovaná, ale nemáme řadu dalších lidí, kteří nejsou odborově, máme velkou část lidí, kteří nejsou odborově organizovaní. Myslím si, že tam by mělo směřovat jedno úsilí odboru. A druhé úsilí odboru podle mě je to, co už jsme taky v té debatě naznačili, že je potřeba překračovat to klasické prostředí, které odbory měly, to znamená ty pracoviště. A je potřeba pro určitou legitimitu a získání vlastně nových podnětů výjít ven vlastně z
to nové odborářství by mělo vycházet z určité fúze mezi aktivismem sociálních hnutí a klasickou odborovou organizací. Ten příklad je prostě dobrý třeba z Jižní Ameriky, kde argentinské nebo brazilské odbory dělají to, že už svoji agitaci neprovádí jenom na pracovištích, kde to je často tak těžký, protože všude jsou ty kamery a ne vždycky se to dá, ale provádějí to třeba na náměstí. Prostě otevřou informační stánek na náměstí nebo před velkým nějakým střediskem a tam rozdávají letáky, tam se lidma baví a tam se snaží přesvědčit, proč jsou odbory důležité. Takže například je změna způsobu uvažování o tom, jak lidi organizovat kde a jak je oslovit, myslím, hodně důležitá. No a co je určitě nejdůležitější to, aby si řadoví zaměstnanci osvojili tu praxi organizovat se taky, jako v rámci odboru, to znamená nespoléhat jenom na to, že jim jejich předseda nebo jejich centrální vedení pošle informace o tom, že mají někam přijet autobusem demonstrovat, a aby se sami začali zajímat o to, co se kolem nich děje a společně se svou odborovou organizací na místní úrovni a třeba ve spojenectví s dalšíma organizacema, jako ProAut nebo dalšíma iniciativy, které budou fungovat v jejich okolí a budou se zabývat tématem, který bude pár, tak aby společně organizovali debaty, přednášky, protesty, happeningy, blokády třeba, pokud to bude nezbytné. A to si myslím, že je cesta. To znamená, jakby začít to, co jsem říkal na začátku, začít se učit té sociální imaginaci a té praktické odborové politice. Tak, poprosím o další odpověď postase. What is certain is that the trade unions, as they were formed and as they were formed by the leadership during the last decades, they cannot serve the needs of the increased worker struggles and the increased needs of the people who the unions are defending. So there has been a lot of discussion about which forms, how they should be democratically transformed, how we can restore the leadership of the very moderate and sometimes outright betraying leadership, and give it and take it back for the people from below in the unions who actually have the desire, the need, and the ideas and the courage to fight. Especially in Greece, if you discuss with trade unionists at the moment, they would be very angry with their leaderships, given the latest betrayals in a number of struggles. I would point out to the struggle of the high school teachers who voted overwhelmingly to go on a strike only a couple of weeks ago, over 90% vote, but the leadership. The union decided to call off the strike on the threat of repercussion by the state, of repression by the state, and among them there was even the left leadership of the parliamentary left, Syriza among them, and the Communist Party as well. So people are looking at all sorts of ideas of how we can get back the power and have actually unions that fight for us. We have seen that we have to get the younger generation, people who are in their 20s, who work in sectors who are not yet unionized, who are precarious workers in that sense. And there has been efforts towards doing that and forming up new unions where they do not exist. I mentioned before the unionization of the immigrants, which is also another big part of the working class, which has not been said, which has not been addressed up to now and needs urgently to be part of the general movement. And finally, we need to totally have a working class.
movement which will unite the working class, not play the role of mediation between the workers and the state, but actually be the backbone of a movement that is radical enough to challenge the system itself. Takže v současné době v Řecku je celá zřetelný fakt, že vlastně to vedení velkých odborových organizací sám neslouží zájmům pracujících. Proto probíhají debaty o tom, jak by se měly transformovat. Ta potřeba do nějaké demokratické transformace je v kontextu v souvislosti s dnešními výzvami evidentní. Mluvíme o tom, jak dostat to vedení přesunout to řízení vlastně těch organizací, přesunout od toho úzkého vedení a toho managementu, přesunout dolů. V Řecku v současné době se můžete setkat s velmi častou řemělostí, nespokojeností s vedením právě odborů. Nelze se tomu divit, že například učitelé nedávno si učitelské odbory si odhlasovali z jednotlivých organizací, odhlasovali, že chtějí stávkovat, ale vedení odborových centrál to potom vlastně zrušila, tuto aktivitu. Vložně se báli vlastně represe ze strany řádkových složek, ale ze strany státu. Ale vlastně k tomuto se připojila i parlamentní levice, dokonce včetně Syrizy a komunistů. Takže co je jakoby třeba dělat, co jsou ty hlavní body, tak jednak je potřeba budovat odborové centrální odborové organizace silné, které bojují opravdu za nás, za bojují za pracující. Je třeba, další věc je třeba dostávat do odborů mladé lidi z pracovních sektorů, kde to odborové zastoupení dosud není. Je třeba dostat do odborů přistěhovalce. A je třeba vlastně i celkově pojmout ty odborové organizace ne jako nějaké moderátory, jako někoho, kdo právě moderuje spor mezi zaměstnavateli a pracujícími, ale naopak jako páteř, jako základ nějakého nového hnutí a základ té vlastně aktivní a soudržné dělnické třídy. Takže poprosím, aby se slova ujmula Joe a odpověděla na tu též otázku. Cool, thanks. I think we have to be a little bit careful talking about a trade union crisis when we are currently experiencing the return of the general strike to Europe in a way that we haven't seen for a long time. I mean, there are a huge number of general strikes that have taken place over the last few years. And so the question of how should workers organise is almost an academic question. They are already organised, a lot of workers in many countries, in trade unions. And of course there will be variations from one country to another. And it was important, for example, in Egypt, for the workers there to organise trade unions. I mean, they started organising trade unions throughout the period of the 2000s, independent trade unions, in order to be able to fight back. And so trade unions are a very natural thing for workers to organise in, and we should be very careful about writing them off. I think we are right to be impatient for change, but I think we have to understand that this is part of a process in terms of how we challenge the bureaucracy inside the trade union movement. And therefore we have to work to strengthen the rank and file inside the unions to build confidence to take unofficial action. That is the question really for the teachers in Greece at the moment. Do they have the strength to take unofficial action? And the question for the trade union leaders and for the trade union movement is, can they move beyond one-day general strikes? These are the two questions. Not whether or not the trade unions are relevant, but whether or not we can organise to fight to make them more radical. Domnívám se, že bychom měli být opatrní, pokud mluvíme o krizi odborů. V souvislosti s tím, že poslední roky naopak vidíme nárůst generálních stávek, poslední roky bylo více než v období předtím,
A celá ta otázka hrozí, že ta otázka, jak se mají odbory organizovat, bude příliš akademická. Oni organizovány jsou, myslím, že je to celkem jasné. Ta odborová organizace je něco vlastně přirozeného pro pracující, pracující kolektivy. Podívejme se zase na Egypt, tam vlastně se rozvinul během let velká síť odborů, nezávislé odbory vznikaly a vznikaly právě jako důsledek nějakého přirozeného procesu. Je pochopitelné, že jsme třeba netrpěliví a že musíme hledat cesty, jak podporovat právě boj třeba s těmi silně byrokratizovanými aparáty, ale je třeba to brát právě jako proces, který do značné míry probíhá sám. Co můžeme dělat? Samozřejmě můžeme a měli bychom podporovat řadové zaměstnance a právě tu nižší úroveň odborové organizace. Ale právě ta otázka je širší a týká se zejména jejich, opět toho jejich sebevědomí a jejich nějaké síly jednat. Tady padl příklad těch řeckých učitelů, tak ta otázka se dá položit i tak, že pokud to nastalo, tak nemohou oni dělat tu akci nezávisle na těch odborových centrálách. To je vlastně směr, kterým ty organizace by měly jít a půjdou pravděpodobně sami, akorát je třeba je v tomto podpořit. A nyní můžeme konečně přejít k otázkám z publika. Bohužel tedy se nám čas navršil tím způsobem, že na ně nevydají už příliš prostoru. Přesto si myslím, že tady je prostor pro jedno kolo otázek, takže poprosím, stručně formulujte otázky či příspěvek a úvodem se ještě představte. Prosím opravdu o stručnost, protože hned na to by zde měla přednáška Michala Hausera a bylo by nevhodné jej nechat dlouho čekat. Takže prosím vaše dotazy. Výborně, Jan Makáček z Akademie věd. Když tady byla řeč o tom, jak je třeba jít do těch odborů, zhradovní odboráři, tak vzpomněl jsem si na dopolední přednášku o umění. Nepomohlo by k tomu kontaktu a aktivizaci odborářů nějaké umění, nějaká umělecká akce, což se můžu i zeptat, jak je to mezinárodně, jestli v jiných zemích než u nás existuje nějaké angažované odborářské umění a jestli pomáhá k aktivizaci a organizaci proti reformám a podobně. Mě se otázka pastelky Prozavadila. Další dotazy nasbíráme a potom jsou hodně odpovíme. Prosím, pan Zygmunt. Tomáš Zygmunt, psán z S, ne z. A to mi na tom záleží. Nicméně má otázka bude poměrně dost fundamentální, ale dá se na ní odpovědět, nebo já si na ní odpovídám velmi rychle a jednoznačně. Kdo bude v budoucnosti hlavním nositelem revolučních procesů? Čili kdo bude hegemonem revoluce a která část společnosti bude nositelem revoluce? Jenom připomínám, že právě zítra bude řeč o tom, kdo může změnit svět, takže půjde vás na tuto diskuzi zvu a poprosím o další otázku a potom o odpovědi našich panelistů. Je zde další otázka, 3, 2, 1. Poprosím o odpovědi našich panelistů a jako první, aby odpověděl Dan Majíček. No z praxe ano, my jsme se pokoušeli nějaké umělce zaangažovat a v určitě fázi se podařilo zapojit a vytvořit nějaký mostík mezi odboráři a umělci. A myslím, že loňský 17. listopad měl jako její součást toho protestu byl velmi výrazná vizualizace v podobě toho alegorického vozu, na kterém bylo tedy symbolizováno různé formy a hlavně kapitálu, a včetně aktuální eskarty a dalších reform. Myslím, že to se nám na chvilku podařilo, ale
myslím si, že stejně jakoby při spolupráci mezi odborama a sociálními hnutíma, tak i třeba ve spolupráci mezi odborama a angažovanými umělcima je problém toho, že odbory prostě nemají strukturu, a jak prostě tyhle svoje partnery uchopit, prostě je zapojit na nějaké jiné bázi, než to, že my se jim nutíme, protože to považujeme za správný a důležitý, aby tam došlo k téhle změně. Takže to je asi moje praktická zkušenost. Co se týče té druhé otázky na toho aktéra, já bych to chtěl asi nechat na zítra, na tu debatu, která se toho přímo týká, a abych neprozrazoval tedy část svého referátu, minimálně třeba jeho závěr, což by určitě nebylo fajn. Tak Janu Majíčkovi to nedalo a udělal si upoutávku na svoji debatu ještě jednou, ale jedině dobře. Já jenom tady chci podotknout, že za pozadí našich řečníků je právě onen alegorický vůz, o kterém byla řeč. A teď poprosím o otázku, respektive o odpověď na otázky z publika, pokud chce reagovat Joe. Yeah, another question of art. I mean, there are just some small examples of how art has been used in some of our struggles. Very recently, for example, we had an exhibition of all of the posters that had been used to fight the fascists. It was a Love Music Hate Racism anniversary, and we had all of the Rock Against Racism and Love Music Hate Racism posters, and we used that and took that around the country to show to various different people. This was sponsored by the trade unions, but we used this to address school children and workers and people in the community as well. The other thing we've found is that some people have been using music as a way of expressing their opposition to various different ministers in the government and so on. But this is not really what I would say is a most significant question inside the trade union movement at the moment. The second question in terms of who will lead the future revolution, no one knows, but I can guarantee you it will be the people that you least expect who will do it. And that's the only thing I can really say on it. Thanks. Takže to jsou dvě otázky. První se týká umění, tak ano, nějaké malé příklady by se našly, nebo drobnější příklady by se našly. Například byla poměrně úspěšná a dařila výstava všech možných plakátů, které byly použity za antifašistických kampaní a také v souvislosti s hudebním festivalem Love Music Hate Racism. Tyto plakáty, tyto akce počítala v tom, že tyto plakáty jsme vozili po celé zemi, ukazovali je na školách a podobně. A tu akci vlastně platili odbory. Další věc jsou jednotlivé hudební projevy, které i z těchto organizací samozřejmě vycházejí. Ale obecně by se dalo říct, že tato otázka není britských odborů rozhodně nejdůležitější nebo jedna z nejdůležitějších. Druhá otázka, pokud jde o to, kdo bude rozhodující síla revoluce nebo vedoucí síla revoluce, tak to nikdo neví, ale myslím, že to budou ti, od kterých to nejméně čekáte. A o závěrečné slovo poprosím ještě Kostase. Among the demands, first of the question about art. Among the demands that are put forward by the unions, there should be together the whole discussion about culture, civilization, and arts in that sense. As it was first put by, if I'm not totally mistaken, by the strike of the cleaners in Chicago, that we want bread and roses as well. So this actually translates to we don't want only to fulfill our economic demands. We don't want only salaries. We don't want only the pensions and the coverage and the healthcare and so on. These are substantial. These are very important. But also we want beauty in their lives. We want to claim space. We want to have
time for creativity. We want to have time with our children or among ourselves to create and express ourselves, not dull our senses with repetitive and mindless work. So, if I could relate it, to all this, movements are at some points that unite these demands of people for freedom of expression, for more free time, for a society which is more inclusive, multicultural, and expressive, and puts it together with our actual everyday needs, which are the economic life. This go hand in hand for me, and all radical activity liberates also people's desire to express themselves and create. And as for the second part, Joe covered me really well about who would be the leading forces. It would be usually the more the parts which are not always the more suppressed people who lead the revolution, who lead change in the society, but generally the ones that have the bigger desire to create, the bigger desire to build, and to go forward and take their lives with their own hands. It's people that you may have seen around you, maybe you and me, or maybe the people who are doing revolutions, who did in the past. They have nothing specific, they had no special knowledge in that sense, no special education. They just have the desire to come together and give the time to take their lives in their own hands and even their lives. So I think we owe to do things to these people in the past and to the future ones that we hope they will do the revolution and we hope to be among them. Takže v první otázce odbory není nějaká volba, tak jistě jako požadavky odborů můžeme také vlastně abstrahovat, protože jsou to otázky, které se týkají vlastně civilizace, kultury a umění také. Vlastně tam se můžeme vrátit toho sloganu We want bread and we want stew, potřebuje chleba, chceme chléb, ale chceme také růže. Takže nejsou to jenom, samozřejmě, nelze se zaměřit pouze na ty ekonomické otázky, na výši platů a podobně, ale na to, že chceme také krásu v životě, prostor, čas se rozvíjet a tvořit. A asi ta hnutí by měla, prvá hnutí by měla vlastně být schopná spropojit právě tyto požadavky s uspokojováním, s požadavky na uspokojování těch základních potřeb a těch každodenních potřeb. Ke druhé otázce je otázka, jestli to budou ti nejvíce utlačovaní, tak to nemusí být, ale pravděpodobně to budou lidé, které třeba znáte, potkáváte, ale jsou to lidé, kteří mají vlastně nejsilnější tu touhu hledat a měnit a nejvíce touží tvořit a proměňovat společnost. Dámy a pánové, naše debata neodvratně končí. Dovolte mi upozornit, že zatímco jsme diskutovali, tak na naší facebookové stránce, byť jsem si vědom toho, že sociální síť revoluci nezařídí, se přihlásil 1000 sympatizant. Je to číslo malé, ale hezké a kulaté. Bývá pravidlem, že v takovém případě přihlášení vyhrávají nějaké hodnotné ceny. Dovolte mi, abych oznámil, že v našem případě 1000 přihlášený nevyhraje nic a nedostane nic. A teď už budu muset opravdu náš panel zakončit. A sice dovolte mi, abych ještě jednou představil naše všechny řečníky, kteří diskutovali na téma sociální hnutí a odbory ve světě. V prvé řadě bych chtěl poděkovat Joe Cartwell z Velké Británie za předání jejich zkušeností s odbory a sociální hnutí. Dále bych chtěl poděkovat Kostasovi Todorusovi z Řecka, z řecké organizace socialistických pracujících, který se s námi také podělil o svoje poznatky. A samozřejmě děkuji tuzemskému řečníkovi Janu Máničkovi ze socialistické solidarity.
Pak ale musím zejména poděkovat našim dvěma tlumočníkům, protože to byla práce ze všeho nejtěžší, zatím, co my jsme tady poslouchali a diskutovali, oni museli tlumočit. Dovolte mi, abych poděkoval Antonínu Handlovi a Adamovi Bartošovi. A samozřejmě děkujeme za vaše otázky, čili chcete-li, můžete si zatleskat. A teď mi ještě dovolte, abych předeslal, co nás čeká a co nás nemine. Teď bude následovat, předpokládám, 5minutová přestávka a poté proběhne přednáška filozofa Michaela Hausera na téma relevance marxismu pro dnešek. Připomínám, že Michal Hauser je předsedou socialistického kruhu. Poté, co proběhne diskuze a přednáška na téma relevance marxismu, bude zde opět panelová debata na téma rasismus a Romové, čili předpokládám, že se zde znovu sejdeme. Zatím děkuji za vaši pozornost.